Pojď, Adama. Zaber, Peťo, zaber! Peťo, zaber! Eli. Peťo, jeď! Dlouhý kroky, Peťo, zaber, to je ono! A Peťo, zaber, jedeme, to je ono, hele, a tady se zatáčí! Zatáčí, dožeň ho toho kluka! Peťo, jsi druhej, zaber, vydrž! Hele, zkus ho dohnat, zkus ho dohnat! Vepředu, vidíš ho? Dožeň ho, Peťo! Pojeď! Zaber, Peťo, ještě! Doženeš ho! Peťo, jsou za tebou, zaber! Zaber, Peťo, ještě víc! Už je konec, zaber, Peťo! Dělej, zaber! A pojď, Peťo, dělej, už tě dohání, jeď! Jeď, jeď, Peťo! Zaber, Peťo! Jeď, Peťo, šup! Dádo, nechci si sundat tu šiltovku. Takže chlapci, 3 až 5 let. Na třetím krásném místě Herza Petr. Tak jdi, Petr. Máme tady Herzu Petra? No, už je tady. Homutov. Nějaký pán asi to bude strejda tady, protože je z Chomutova. Takže Bystřický Josef z Chomutova na návštěvě v Bechyni. A ten Chomutov bude za kořalku, ale to si zapomněl říct, Honzo. No. Já si myslím, že za flašku. Flaška to nespraví teda, jo. A na krásném prvním místě Holubec Petr. Natleskáme chlapcům. Tak výborně, kluci. Takže vítěz zvedne pohár, fotograf se ho vyfotí na památku. Výborně.